Vítejte u dalšího vydání podcastu pro Wheel of Cycling. Tentokrát bude naším tématem výživa hobby sportovců, cyklistů a naším hostem je Vojta Hačecký z Centra sportovní medicíny. Vojta je bývalý profík, třeba více mistr světa na dráze a teď člen právě týmu CSM. Takže ahoj Vojto. Ahoj Štěpáne. Tak představ nám trošku, čím se zabýváte v Centru sportovní medicíny. Náplní naší práce vlastně, řekněme, support nějakého vrcholového sportu, s tím, že my jsme vlastně servisní organizace pro Český olympijský výbor, pro Vysokoškolský sportovní centrum Mitory a kde se staráme vlastně o olympioniky, jak už vlastně o těch letních, tak těch zimních olympiád. A snažíme se vytvořit maximální podporu, co, to, co se toho zázemí lékařského a, a sportovního do přípravy týče že ať už je to vlastně ty základní, řekněme, zdravotní prohlídky, takový ty povinné, co vlastně tam jsou každý rok, tak je to zároveň, to jsou nějaké fyziologické testování, aby jsme nějakým způsobem s trenérama mohli ladit tu jejich přípravu, zároveň je tam nějaká kardiologie, teď jsme se dál rozšířili o psychiatrii, takže snažíme se vlastně ty sportovce podpořit v každý tý, v každý tý, hm, řekněme, limitaci, která by pro ten výkon mohla přijít, aby jsme jim byli vlastně schopni okamžitě nabízet nějaké řešení a ne vlastně rozesílat na nějaké další, na další pracoviště. A když bude čas, tak se snažíme pomáhat ostatním. No. Takže jedná se o takové komplexní poradenství sportovcům, ať už teda vrcholovým amatérům, anebo přesně Tak, přesně tak. S tím, že samozřejmě naší prioritou je to zdraví. Takže se snažíme, snažíme se jim nějakým způsobem uh, je upozorňovat na nějaký případné jako zdravotní komplikace, které by něčeho, co by nedořešili, mohli plynout. My se dneska budeme věnovat výživě cyklisty, amatéra, hobíka, znamená člověka, který se cyklistikou neživí. V čem je cyklistika specifická proti ostatním sportům z pohledu té výživy? Máme obrovský komfort v tom, <laughs> že si sebou vlastně, co se té tý výživy týče, můžeme vzít všechno, co potřebujeme a nebo si naopak můžeme vlastně v klidu zastavit a dokoupit si to. To většina těch sportovců vlastně, na těch sportovištích takovýhle komfort nemá. Uh, atlet může mít tu výhodu, že pokud běží někde, bude běhat někde jenom na ovále, tak samozřejmě vždycky se vlastně k tomu zase na to samé místo vrátí. Ale uh, cyklista to může mít pořád u sebe v kapse, nebo naopak si v klidu zastavit někde v kavárně, dát si, dát si něco dobrýho a kafe. Takže co se nutrice týče, tak máme spoustu výhod oproti dalším sportům. Když se podíváme teda vyložně na ten z toho fyziologického pohledu, a cyklistika je, řekněme, extrémně vytrvalostní sport, samozřejmě záleží na tom, jak dlouho na tom kole prosedíme. Takže jak se tohle projevuje právě v, v té výživě? A jak se říkal, jak jsme relativně jako extrémní, co se délky zátěže týče, nebo to podávání těch výkonů týče, protože zbytek těch sportů, nebo většina na sportu vlastně se pohybujeme někde kolem hodiny, dvou třeba, ale samozřejmě cyklista jezdí třeba i delší čas, na tom, nebo tráví delší čas na tom kole, ale to, že vlastně trávím nějaký delší čas na kole, znamená, že potřebuji přijmout víc energie, protože jsem ty energie i víc vydal díky tomu točení těch, těch nohou nebo těch pedálů, že je zapotřebí si výrazně víc pohlídat ten příjem energie jako takový, reálně se bavím o tom vlastně umět na tom kole jíst. Uh, přesto, už jsme hobíci, mistrovcí se to nevyhrajeme, Tour de France už taky nevyhrajeme, takže je to spíš o tom si to kolo užít. Proč by teda hobík, amatér měl vlastně řešit, co jí, kolik toho jí a kdy to jí? Uh, já se vrátím vlastně na začátek, proč to děláme. Mluvil jsem o tom, že vlastně dávám, klademe důraz na, na to zdraví. A i ten hobík jako takový vlastně na tom kole jedna z těch věcí, proč by na tom kole měl trávit ten čas, je právě to zdraví. Ať už se bavíme o nějakých kardiovaskulárních nebo oběhu, tak vlastně díky tomu si to zdraví nějakým způsobem udržujeme, stimulujeme imunitní systém atd. a tak dále. A i z toho důvodu vlastně vlády všude na tom světě nějakým způsobem ten sport jako takový podporují. Protože se vlastně jim jde o to obecný zdraví. A já, když na tom kole nebo při tom výkonu nebudu dostatečně jíst, tak budu vlastně přetěžovat ten imunitní systém a ten přínos pro to zdraví bude menší. A zároveň vlastně za první mě se na tom kole i hůř pojede a zároveň i ten jakýkoliv tréninkový impuls, vlastně to, jak se, nebo ta adaptace následná, která by měla proběhnout, to, že se vlastně bych se zlepšoval, tak tím, že pokud na tom kole vlastně nebudu dostatečně jíst, tak se zase vlastně okrádám o nějaký ten přírůst toho výkonu jako takového v těch následujících týdnech, měsících. Z praxe, jakou chybu dělají nejvíc nebo největší chybu právě hobíci? Uh, já bych řekl, že to vlastně poměrně se slučuje s tím, s polovinou minimálně profíků. Je to hodně zakořeněný na kole se nejí. <laughs> A to je bohužel chyba. Protože se říkalo, že kdo vydrží 4 hodiny nejíst, tak je na tom dobře, že jo? Tak, jako je to fajn. <laughs> Možná nějaký test jako psychické odolnosti a tak dále, ale uh, na těch trénincích je prostě zapotřebí výrazně víc jíst. Uh, a už jenom vlastně, aby v srdce pracovalo tak, jak má, aby mozek pracoval tak, jak má, aby ten imunitní systém prostě mohl reagovat na tu zátěž jako takovou, protože imunitní systém je zodpovědný za tu regeneraci a za ty tréninkové adaptace, tak pořád potřebuje energii. Když už teda se rozhodnu, že bych měl nějak své stravovací návyky změnit nebo si udělat nějaký plán, kde bych měl začít? Co si musí hobík uvědomit jako první, aby si řekl, dobře, chci, abych se na kole cítil líp, abych jezdil líp. Co si musí ujasnit, aby dokázal ty stravovací návyky změnit a hlavně proč to dělat? Záleží na tom výchozím bodě o čem se budeme bavit, jestli jako co, co, třeba chce změnit, ale pokud se bavíme o hobíkovi, který vyráží běžně na kole někam na hodinu, na dvě, někde a potom má třeba nějakou jednu delší jízdu během toho víkendu, když, když je prostor, tak a, většina z nich mi řekne, že vlastně na tom kole nejedí. A nebo když se najedí, tak se najedí někde po druhé hodině a počkají si někde na kavárnu a vlastně chtějí si to užít. Ale sami řeknou, že vlastně po té druhé hodině už začínají být takový bez energie, že už jim vlastně ty nohy těžknou a že už vlastně začíná na tom kole víc trpět. A to je jedno právě z těch známek toho, že dochází k tomu snížení těch energetických zásob. Jo? A vlastně tím, že se začne přeučovat tenhle návyk toho, že nejí, že si sebou to jídlo nebere, že prostě nemá nic v těch kapsách, tak začne tenhle pocit oddalovat nejsme perpetu mobile, nejsme reálně schopni ujíst to, co na tom kole spálíme, než se nemůžeme pohybovat do nekonečna. A já vlastně jediný, co tím vlastně to, když začnu jíst dřív, a, vlastně, a tomu tělu je vlastně skoro jedno, uh, jaký typ toho jídla to bude, já se tady nebavím o žádných energetických tyčinkách, nějakých energetických gelech, jo. Já, jestli to bude rohlík s máslem a s medem, nebo budu mít banán v kapse, pojďme se bavit o tom, že to je prostě příjem nějakého, zdroje energie, nějakých rychlý, nějakého rychlého zdroje energie, ten bůček do té kapsy, jako, <laughs> no se tam asi vejde, ale <laughs> na tom kole se to nejí úplně jako pohodlně. Takže tím já se vlastně si prodlužu ten pocit toho, ten oddalu ten pocit tý, toho nástupu té únavy. Uh, když uh, už um se rozhodnu pro ty stravovací návyky trošku je změnit, a co všechno můžu vylepšit i ve svém životě, protože zase jsme hobíci, takže není to jenom o sportu, musíme se starat o rodinu, nebo máme práci, prostě jdeme na švih před prací. jak se ta strava vlastně dotýká i celkem našeho života? Když to řeknu mám ty krásné, řekněme, sociální limitace toho hobíka, to je největší limitace hobíka vždycky sociální, a to je ta rodina, nebo společenský život, pr pracovní život jako takový. tak já na to potřebuji energii abych se vrátil z kola a vlastně sice jsem doma, ale byl jsem tak prošitej, že nemám vlastně energii na tu rodinu, nebo přijedu, ráno před prací, přejdu do práce, ale hodinu a půl tam sedím rozvalený na židli a ještě to ještě nějakým způsobem se snažím se vůbec komatovat s že jsem byl někde hodinu ráno na kole a no pain, no gain, tak jsem tomu pořádně dal, že jo. Uh, mozek jede primárně na glikogen má i dokonce svoji nějakou zásobu glykogenu, glykogen je to palivo, který se vlastně vytváří ze sacharidu. E, z cukru jako takový. A já když v tom, tomu tělu ty cukry budu dávat už při tom výkonu, tak se nedojde k takovému snížení a já zase jsem výrazně efektivnější v tom čase, kdy vlastně z toho bola slezu. Takže v práci budu výkonnější, pro tu rodinu budu mít prostě víc energie a nebudu někde sedět na židli a jenom se na ně koukat Uh -huh. Když tak poslouchám, tak um, asi seš toho názoru, že člověk třeba může, jít, může jíst méně před tím kolem, ale spíš si vzít něco vždycky sebou na kolo. Uh, já jsem spíš názoru toho, že by to vlastně reálně tak jako chci jíst pravidelně na tom kole, ale je to část odpověď na tu předchozí otázku, tak vlastně Tohle je, přenest, je dobrý si přenést do toho života, vlastně ne, nemít období vlastně během ty, toho dne, kde třeba se mi stane, že 8 hodin v kuse nejím. Dělal by se, kolik profíků to takhle má. Který by, kolik profíků mi řekne, že byli na tréninku a teď jako musí do té regenerace, že? protože chtějí zrychlit regeneraci, ale jak si vynechali to jídlo. Hm. Takže oni jsou třeba dvě hodiny před tréninkem nejedí, pak jsou tři hodiny na tréninku, to už máme pětihodinový okno, kdy nic nesnědli a pak jdou na dvě hoďky do regenerace, ale pak je to ještě hoďka domů. Že? A ten jednou 8 hodin jako hmm. bez jakéhokoliv přímo energie. A jim vůbec nevíde, že to tělo jako by rádo možná něco někde jako našlo, ale není. Ale byly dvě hoďky v regeneraci, že dali si výřivku, saunička, dobrý. Je dobrý, že tam aspoň ne, <laughs> nemám dali ty sauně, že? ale a v klidu se vrátili domů. Takže těch návyků, co si časem vybudujeme a vlastně nám připadají normální, a nejsou to řekněme dostatečně efektivní, co se toho výkonu týče a i té kvality toho života v následný, tak jako tam je, je spousta, co se dá změnit. Je to teda tak, že musím být pořád připraven, pořád mít něco sebou, když teda přijdu z kola, jdu rovnou do práce, dám sprchu, tak radši mít pořád někde v autě nebo po kapse prostě něco. Uh, je to ideální stav na druhou stranu opatrně nebyt úplně jako rigidní. Uh, jeden z důvodů, proč jsme rozšiřovali e, další odbornost psychiatrii, jsou nějaké poruchy přímo potravy. Jo. když začneš být jako úplně obsesivní kolem toho jídla, a, yeah. a, tak se k tomu jako kruček, yeah. aby jako jsme, se zapotkali někde, jako ne tady, ale u nás, u nás v ordinaci. Takže e, být flexibilní, bejt hmm. flexibilní, naučit se potom aspoň částečně přemýšlet, mít jako samozřejmě nějaké možnosti, umět to umět to řešit. Na druhou stranu, většina lidí je relativně zaciklená v nějakých svých běžných denních postupech a do těch není většinou problém vlastně přidat něco hmm. ve smyslu toho, že vím, že prostě každý ráno. V na osmou vezu děti do školy, v devět jsem v práci, snídal jsem v sedm, tak v devět si dám třeba nějaký, nějaký kus ovoce, protože prostě v půl dvanáct jdu na oběd a začnu to tam takhle si krásně skládat. A jednou zjistím, že vlastně ta hladina toho cukru je výrazně, výrazně klidnější a, a, a nemám to tak rozkolísaný, jako když prostě sedm se nasnídám, nebo jsem ty děti hodím do školy, pak ho nemůžem do práce, v devět tam zakleknu, že ona jednou jsou tři, tak jsem zjistil, že jako už od sedmi do tří jsem nic nejet. Hmm. Tak, tak, to potom večer dojím. Můžeme se bavit o tom, že třeba i ten příjem energie bude úplně stejný, jako když to rozložím do toho dne, ale určitě zdravější bude ten, ten příjem mít vlastně rozložený do toho celého dne vlastně pravidelně a uvidíte vlastně, že i ta výkonnost jako mentální bude výrazně větší. Přesto spousta i hobíků, možná těch trochu přehnaných prestižáků, řeší tu váhu. Prostě, v cyklistice byla vždycky váha alfa-omega, ať už se díváme na profíky amatéri, koho, koho, na chyvo, no. vlastně tak. a amatéry. Jsme sportovatelé, ano. Takže, když to budu přehánět, co všechno můžu podělat? Uh, Zdraví. A, a jako hodně zásadně. A samozřejmě, řekněme, že takový ty podvýživě, jako takový, uh, píštíhnou dámy, ale rozhodně to nevylučuje, nevylučuje pány. A to, co to zásadně začne měnit, je nějaká hormonální tvorba. To vlastně to tělo začne extrémně šetřit. Pokud prostě se dlouhodobě nějakým způsobem dostatečně nedojídám, nemám dostatečně energetický příjem na to, kolik vlastně vydávám, tak i přestává platit taková ta běžná matematika, co se vždycky říkalo, prostě, že jo to, co sníš, to, to, tak to vydáš, tak seš na nule, tak OK, to jako z dlouhodobého hlediska funguje. Ale jakmile najednou e, začneš extrémně ubírat, tak v těch nejhorších případech e, vím, vím bo relativně řeknu, no, řekněme profi sportovcích, který byli denně schopní fungovat třeba na nějakých 1200 kilokaloriích. Pro tvoji představu e, to by to nestačí ani na to, aby si celý den ležel furt bys byl v deficitu a oni na tom závodili třeba. Hmm. To tělo má neuvěřitelnou schopnost adaptace, ale vždycky se za to zaplatí. Někde si ten dluh prostě vyrobíš. A to, co je na tom nebezpečný v tom profisportu, je to, že vlastně ono jim to nejdřív jde. Protože zhubnou. U těch sportů, které jsou prostě vaty na kilo, že jo, běhám někam do kopce nebo na tom kole právě jezdím do kopce, ono to najednou jde. Třeba menší výkon na to, abych tam byl vlastně stejně rychle nebo rychlejc. Ale najednou se to přehoupne přes hranu A ta cesta zpátky je výrazně delší, než ta cesta tam. Hmm. Takže ty hobíci vlastně by si měli na tohle dávat extrémní pozor. Nenechat se vlastně strhnout takovým jako uh, opravdu reálnému nedojídání se jako takovým. Už to, že bych někde trpěl hlady, je vlastně asi špatně. Že? Hmm. A jak tu svoji ideální váhu nebo ideální příjem poznám? Pokud samozřejmě nebudu počítat kalorie, což asi nikdo z nás nedělá, počítat uh, poměr sacharidů, já by na... se zdivil, kolik těch lidí jako <laughs> <laughs> ano, mám jako samozřejmě žiju v nějaké jako bublině, která tam, jako, tam přijde, ale jako, jsou lidi, kteří to počítají, uh, a zase jsme u té rigidity k tomu, k tomu, že se pohybujeme někde na hraně. Za mě hobby by se neměl pohybovat na hraně. Jo, uváděl to tím, že vlastně nevyhraju mistrovství světa, nepojedu na tu de France. Ano, je mistrovství světa Masters, ale tak uh, zase tam k tomu přistoupit nějak s rozumem. Ale zase ta a priori, priorita by měla být to zdraví. To, abych prostě přijel domů a, a byl vlastně v pohodě, byl zdravý a měl prostor na kamarády, na rodinu. Uh když už řeknu, že se dostanu za tu hranu, že už třeba mám nedostatečný příjem, a jak se to na mě projeví? Psychika nebo nějaký příznaky zdravotní? Je to, je to výrazně, výrazně individuální. Hmm. Kluk to pozná výrazně hůř než holka. Protože prostě pokud, se, pokud, se, holka dáma jako delší dobu ne, nedojídá dostatečně, tak první co, tak se něco prodlouží a potom úplně vlastně se vytratí menstruační cyklus. To je to první, co vlastně to ženské tělo udělá, jakmile začne šetřit, jak jsem říkal, změní se hormonální tvorba, tak vlastně dojde k týdenní změně. U toho, u toho kluka je to těžší, nebo pána, protože ale reálně pocítím, pocítím nějakou větší únavu. Budu třeba i hůř spát, přes, jakoby, budu se častěji zbudit budu najednou uh, delší dobu regenerovat z těch běžných jízd, kterých jsem byl zvyklý, tak najednou to uh, bude trvat delší dobu, než se zase začnu cítit fit. Má to prostě výrazně negativní uh, důsledky na nějakou kvalitu kostní hmoty. Jo? protože zase uh, to tělo, jak začne šetřit, tak prostě se ztrácí ta kvalita té kostní hmoty. Takže takový jako na, na častý zlomení a tak dále, tak už je to prostě všechno k nějakému zamyšlení. Jako takovým. Hmm. už si to trošku naznačil uh, individualita nebo lomeno genetika mm -hmm. když jezdíme na švihy v partě, je tam kluk, který během toho švihu vypije tři piva uh, s cokoliv a stejně, stejně je hubený já si dám jedno pivo a doma jsem o kilo těžší uh, <laughs> <laughs> no uh, takhle, je to tohle s, hodně složitá otázka uh, a je to daný tím, že ty lidi vlastně nevidíš, co dělají a nebo jedí mimo ten švih. Ty víš, co dělají na tom švihu, ale vlastně nevíš, jak fungují mimo. A je to, je to dlouhodobý faktor. Jo? Ty je vidíš jednou za týden, nebo je vidíš dvakrát za týden. A často je to takový zavádějící vůbec nechávat se strhnout někým ostatním. Strašně vlastně tím, začali lidi trpět v době těch sociálních médií, že, jako takových. Každý se furt dává něco na Instagram, na Facebook a teda. A je, zapotřebí si uvědomit, že některý to dělají ještě ve finále jako pro zábavu, že manipulují těma ostatníma a vědí to a vlastně <laughs> dělají to s tím úmyslem. Ale zbytek se snaží vlastně, snažíme se zapadnout. Jo? Jako z principu, jako lidi se snažíme prostě zapadnout a vypadat jako podobně nebo chovat se podobně jako já nechci říct stádo, ale jako, jako ten mainstream jako takový. A je to nebezpečný, co se právě třeba tohle, toho zdraví týče jako takový. Je dobrý spíš jakoby být citlivý sám k sobě, zvlášť během té jízdy, během tý, co se týče té tý nutrice, a nesnažit se kopírovat někoho dalšího, protože nevíme přesně, jakou má tu sportovní historii, jakou má tu, tu nutriční historii. Protože zase já spoustu věcí jsem schopný změnit. Když prostě někdo mi za mnou přijde a řekne mi, já na kole nemůžu jíst. A když se zeptám proč, tak řekne, že ho prostě buď to bolí břicho, nebo prostě není schopný to, to, sníst. A jenom vlastně těma mírnýma změnama říkám, tak tam pojď přidat nějaký sladký pití, pojď si tam prostě dát nějaký sladký pití a dáš k tomu trochu ovoce. A všechno tohle postupně se vlastně dá to tělo naučit. Jo? Naučím to ten žaludek zpracovávat tu potravu, naučím vlastně potom, dejme tomu, ty střeva střebávat ty energie, toho, tu, energii teda jako takovou, ale musím to dělat postupně. A nemůžu prostě přijít s tím, že normálně dvě hodiny na kole nejím a najednou vidím kámoše, který tam dá tři gely během hodiny. Jo, možná pokud je to tříhodinová jízda a ten kámoš to dělá každou hodinu, tak asi ví, proč to dělá. A možná to je dobře. Ale já, když to udělám a předtím jsem dvě hodiny na kole vůbec nic nejet tak ty střeva vůbec se nebudou mě vypořádat s takovým příjmem energie. No, budou se toho chtít zbavit a bude mi blbě. Mm. Jo, takže postupným nějakým nárůstem to, toho příjmu té energie na tom kole, eh, primárně při tom sportu, to musí být nějaký sacharidy. tak eh, jako cukry, tak eh, jsem, jsem schopný vlastně k tomu třeba jakoby dopracovat. Ale nemůžu nic dělat určitě jako zlomově, že si řeknu, tak teď to mm. zlomím. Znamená to, že jsi spíš zastáncem toho, že bych měl respektovat tu svou individualitu, ten svůj typ, ať už prostě genetický, jak mi funguje trávení, jak vůbec funguje jak jako člověk, prostě někdo je pomalejší, někdo je rychlejší, narodí se tak, někdo je sprinter, někdo je vytrvalec. Určitě. Určitě. Jak se to jako ty, naučím? Uh, nestrovnávat se s ostatníma. Hmm. Nestrovnávat se s ostatníma a já neříkám si jich nevšímat. Nebo jako ignorovat je. To je zase další chyba. Ale primárně vlastně dát na to, co, co sedí mně a co mě vyhovuje. A to, na to platí nejen pro tu nutrici jako takovou, že? Ale, ale u té nutrice je, je, to v celku zásadní. Proč si budu dávat nějaký gel, když bych si radši dal nějakou tyčinku, protože to dělá někdo, kdo jezdí líp než já? <laughs> je to v tom gelu? <laughs> To znamená, že každý z nás si musí tak trošku projít tou fází pokusu omylu, když prostě jednou se potom gelu mi prostě bude špatně, tak řeknu, no, no, tak ho zkusím ještě jednou, je mi znova špatně, jak to asi pro mě nebude. Uh, přesně tak, přesně hmm. tak. A je uh, zapotřebí se nad tím trošku zamýšlet, jestli proč mi z toho bylo nebylo dobře, co tam mohlo být jakoby další, další faktory, co to mohly ovlivnit a jestli má cenu to jakoby zkoušet dál. Ale jít do extrému, kdy vím, že mi něco vadí, i když jakoby nejdu na kole, tak to zkoušet na kole by byla už jakoby ho vadina, že? Dá se najít uh, nějaká univerzální cesta, jak si prostě pomoct k lepšímu výkonu nebo k lepšímu životu, protože třeba si přečtu nějakou knížku o výživě sportovní, mm -hmm. kterých je samozřejmě řada, asi je dobrý, že se tam dozvíš, jak tělo při tom výkonu funguje, ale přesto rady, které jsou tam, nebo třeba i jídelníčky, které jsou tam, tak zjistím, že mě to prostě nevyhovuje. Uh, jsou na průměr a na průměr budou vyhovovat zase na ten mainstream jako takový. Ale jak si říkal, tak já jsem zastánce ty individuality, takže určitě si to upravovat. Určitě nebejt, nebejt rigidní k tomu, co si kde jako přímo načtu, protože vím, že prostě mi něco třeba z toho nesedí. Tak ne, neautomaticky to zavrhnout, ale zkusit vymyslet cestu, jak k tomu dojít tou mojí cestou. A nebránit se, nebránit se jakoby novým věcem, ale na druhou stranu víc do nich s tou myšlenkou na tu minulost co už, a s těma má co jsem tou cestou toho zkoušení si vlastně si našel. Teďka se trošku dotýkáme i té současné doby, kdy velmi populární jsou nějaký alternativní výživový styly, ať už je to nízkosachar, sacharidová strava. Vegani, řeknu, ty neandrtálci, jak se to úplně jmenuje. Paleo. Paleo, strava a tak podobně. Jak ty se na to díváš? Máš vlastně každodenní kontakt se špičkovými sportovci i těmi amatéry a někdo ti přijde až na hele, já jsem prostě přešel na veganskou stravu, je mi super. Uh, nechávám mu to individualitu. Uh, je velký rozdíl mezi sportováním, a nějakou vegetariánskou výživou a veganskou výživou. Vegan bude mít trochu problém a bude muset suplementovat. Pak je pro mě otázka, proč budu vegan, když pak stejně připouštím to, že musím suplementovat. A to se bavíme u veganů a vegetariánů se bavíme o proteinu primárně. Oni tam ty sacharidy, z té z stravy a tuky toho tam mají dostatek, ale mají vlastně problém spíš jakoby dohnat nějaký příjem bílkovin a, a proteinů, jako takových. A je otázka vždycky, proč ten člověk k tomu došel. Se spoustou lidí, když jsme si jakoby rozklíčovali, co byly ty faktory, že přešli na, na nějakou, jako z diet, tak to bylo to, že se necítili dobře v té dané situaci. A u poloviny z nich, řejme tomu, to je ale primárně třeba daný nějakým stresem nebo něčím takovým, a pochází to úplně z ničeho jiného, než si straví jako takový. Ale vlastně ta dieta, to, že se na to museli soustředit, na tu nutrici, že mu to museli začít přemýšlet, tak jim pomohla si vlastně najít takový ten kotvící bod. Uklidnili se, změnili tu nutrici, přestali dělat blbosti jako v té výživě. A on jim to opravdu pomohl. A nebezpečný to není. Jde o to, že to vlastně snižuje, dejme tomu, nějakým způsobem ten potenciál k tomu sportovnímu výkonu, jako takovým. Geto diety nějakým způsobem uh, snižují, teď použiju, uh, řekněme, vědecký výraz, biogenezi mitochondrii. Biogeneze mitochondrii. Mito mitochondrie je buňka, která vyrábí energii. Takže pokud se chci pohybovat, jak tam potřebuji mít, v tom mám na svalovém vlákně a potřebuji tam mít a vlastně tam vzniká ta energie k tomu pohybu jako takovým. Biogeneze je tvorba vlastně. Takže já tréninkem, co si vlastně vyrábím, je nějakým způsobem jsou ty elektrárny a tu energii. A ty ty tohle nějakým způsobem snižují minimálně. Takže tam si zase snižují ten potenciál pro ten sportovní výkon. Jo, všichni ty zastánci ti že se adaptují a že po nějakých pár týdnech se začínají cítit stejně, jako se cítili. No ale vlastně jako cítili a, už, ne, a, nevědí, jaký by to bylo, kdyby na té keto nebyli. Uh, vegetarián zase bude muset víc přemýšlet o tom, jak tam poskládá ty bílkoviny, protože jediná komplexní bílkovina je živočišná. Ale dá se to, všechno se dá. Jenom to budou mít trošku jako složitější k tomu sportu jako takovým ale je to o tom přesvědčení. Ale pokud jakoby, jim uh, člověk ukáže i nějakou jinou cestu, tak a, a oni mají to chuť zkusit, tak uh, proč ne? Ale určitě jako nikoho nepřesvědčuju, ať se od toho jde pryč. Pokud si tu cestu našel a je s tím spokojený, tak se mu maximálně snažím pomoct jenom, jak s tím dál pracovat. Tak, aby to bylo lepší. Hmm. Ty diety všechny fungují vlastně na stejném principu. Jo? Když na ně někdo přejde, ať už jsou to i nějaké redukční diety. Ten princip je furt stejný ty lidi se začnou soustředit na to jídlo, začnou o tom přemýšlet, začnou počítat. <laughs> a dostanou se do toho deficitu nějakého. Jo. a to je princip všech diet. Ať už těch redučních je tisíce, že? ale, ale těch, to, co si říkal ty, to paleo a tak dále, tak je to zase o tom, že se nějakým způsobem přemýšlím o tom, co vlastně opravdu jim. Protože pořád ta většina těch běžných populace vlastně nepřemýšlí o tom, co, kdy a jaký. Co doplňky stravy? Teď myslím si, že aktuálně v této době se nejvíc tlačí na protein, Máme všude pro proteinové tyčinky, nápoje a tak dále, v médiích, reklamy. Hmm, předtím to byly neskutečně věci. Předtím, přesně tak. <laughs> Takže je to tak, že opravdu proteinu je nedostatek, nebo je to spíš ta reklamní masáž, nebo vůbec, jak se díváš na používání, je to potřeba pro nás, pro hobíky, zase používat nějaký doplňky stravy? Uh, je to miliardový biznis. A bavím se v dolarech. <laughs> a. Reálně vlastně ty doplňky stravy vůbec nepotřebuješ, pokud normálně jíš. během toho sportu jako takového není vlastně nejsi schopný dojít k nějaký uh, nějakému snížení zásob jako minerálu, vitamínů. Prostě pokud tam máš nějakých pět porcí uh, ovoce a zeleniny za den, porce je tvoje dlaň, tak máš vlastně reálně v tomhle docela vystaráno. Máš tam pravděpodobně právě pro mě dost vlákniny. Vůbec nepotřebuješ vlastně ty doplňky stravy. Doplňky stravy jsou nebezpečné v tom, že jsou to pořád jenom doplňky. Jo? Je to doplněk nějaký běžné stravy a nejsou vůbec regulovaný. E, oproti léčivům, které jsou kontrolované, a vlastně každá šarže musí e, podléhat nějaký kontrole jako takový. Takže ty vlastně ani nevíš, co si kupuješ, protože to nikdo nekontroluje. V Holandsku si dali práci s tím, že nakoupili stovky potravinových doplňků. A jenom 20% z nich obsahovalo to, co bylo na etiketě. Takže <laughs> <Než je? laughs> a, a, předtím jsme si řekli, že si vlastně, že to reálně vůbec nepotřebuješ a děláš si docela jako spíš jako drahou moč, jako takovou. Protože ať už to budou nějaké vitamíny, tak to, co nepotřebuješ, tak to tělo se toho snaží zbavit, protože jsou ve vodě rozpustní. Což je většina. A nebo tam toho vlastně reálně není dost všechny takový ty HMB a tribu Terrestris, co prostě vlastně vyletějí v těch posilovnách, že jo, z balení za stovky korun a žádný potvrzený účinek. Aby, a ještě riskuješ to, třeba Australský institut sportu vlastně nedoporučuje vůbec používat takovýhle doplňky stravy. Uh, má, má, to, mají to mají pěkně rozkategorizované, asi do, do, čtyř kategorií a všechny ty, co jsem jmenoval, tak vlastně vůbec nedoporučuje svým sportovcům profisportovcům, protože riskují kontaminaci zakázanými látkama. Jak ty výrobce někdo nekontroluje, tak aby tam byl aspoň nějaký účinek jako viditelný, tak oni se vůbec nebojí tam jako nějaké hormony například. Takže hmm. za mě doplňky stravy ne. Přesto uh, možná nám můžou trošku ulehčit život. Zase nemám čas prostě třeba trošku najíst a jdu do prvního krámu. Dneska už v každém mají prostě proteinovou tyčinku. Tváří se to zdravě, tak můžeme to trošku ulehčit ten život, pokud se, že prostě pokud... nemusím hledat nebo si dokonce dělat jídlo? Uh, ano. Jako pokud se bavíme o nějakých proteinových šejkách a tak dále, uh, tak samozřejmě to může pomoct, ale nepodléhal bych vlastně žádný extrémní reklamně. protože vlastně každý extrém je špatný co se, co se, tý se týče, že teď jsme byli u těch před jsme byli u těch diet, nějaká keto a tak dále. Prostě furt ta vyvážená strava je nejefektivnější. A zvážil bych, jestli si koupím jako náhražku jídla, protože to už se dělá taky, že už, už jsou jako tekutý náhražky jídla, že nebudu, nebudeme tady dělat reklamu. Ale a nebo si koupím ten nějaký proteinový nápoj jako takový, jestli opravdu potřebuju ten protein, a nebo o, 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 co mi reálně v tu chvíli jde. To je na zvážení každého z nich. Jakoby každý, každý, sám si musí říct, že si to reálně potřebuje. Těho proteinu opravdu jako není vlastně vhodný, není to vhodný je nad, nadužívat ten protein. to se bavíme někde o dvou gramech proteinu na kilogram tělesných hmotnosti na den u každého. A jsme u toho počítání, já jsem k tomu jako moc nechtěl jako hmm. dojít, ale ano, někde kolem dvou gramů na kilogram tělesných hmotnosti na den je, řekněme, ten horní limit toho, kolik by normální člověk měl uh, mít protein. Hmm. Pojďme zase zpátky trošku k cyklistice. Uh, vlastně teď už máme zimní takovou nějakou přestávku, nebo začíná to zimní období, takže jak se chovat, když přichází Vánoce, na kole asi tolik teďka jezdit nebudeme. Uh, musím se bát toho, že trochu přiberu. Už uh, víš, co způsobil covid? Jsou vyprodaný ergáče. <laughs> <laughs> uh, strašně se rozmohla ta virtuální realita, že jo, všichni to nějakým způsobem zkoušejí. Ale samozřejmě, jako ta většina dojde k tomu, že vlastně to kolo na tu zimu odloží. A ono je to dobře protože vlastně jsme zpátky, hardbot jedna zdraví. Mm -hmm. e, nejlepší je prostě nějaký pestrý pohyb, nějaký pohyb jako takový a vlastně ta cyklistika je poměrně jednostraná, takže vlastně užít si tu zimu, ať už jsou to běžky, běhání, posilování a tak dále, vlastně v jiných sportech, pokud by byly otevřeny nějaký tělocvičny, jak se můžeme bavit o nějakých florbalikách a tak dále. Takže by to bylo jedině dobře. A určitě bych se nebál toho, že přiberu, pokud to nebudou extrémní výkyvy. Nějaký dvě, tři, čtyři kila. Vůbec bych se toho nebál a vlastně bych s tím byl spokojený. Je to přirozený. Pomůže taková, řekněme, lehká pauza i to, že si trošku povolím v tom jídle nějaký dlouhodobý regeneraci, protože přece jenom ta sezona je celkem dlouhá, hubíci můžou mít naježděno někteří třeba okolo 10 tisíců, což už je teda pro mě dost. A pomůže to trošku nějakým právě spíš celkovém zdraví, čo, asi člověk přes tu sezonu se může pohybovat tak má nějaké zdravotní problémy, může to projevovat nedostatek nějaký kožní věci a, a tak, dále, nebo nějaký drobnosti prostě, pomůže to takové dlouhodobé regeneraci? Tohle jsem všechno to, co jsi popisoval. tak už by mě přivádělo k tomu, jestli ten člověk jako dostatečně jí. Mm. Jo. A nebo jestli netrénuje nějak blbě. Protože jak už, má, jak už tam mám nějaký jako uh, atopáky a takovéhle věci, tak je to reakce imunitního systému na něco. Mm. A bylo by dobrý rozklíčovat trošku víc jakoby na co. Ale když se vrátím k té tvoji otázce, tak uh, tam si tam ty moje bíky budu muset rozdělit trošku jako na, na dva póly. A jeden bude ten, který se bude pohybovat hm, směrem téměř jako mistrovství světa Masters. A bude se chtít pohybovat na té hraně. Tak v tu chvíli to nějakým způsobem určitě pomůže, to tělo to pomůže mu zregenerovat, protože se pohyboval na té hraně vlastně v dejme tomu půl roku přes tu sezónu. Tak určitě chci, aby bylo, bylo zdraví vlastně aspoň přes tu zimu, že s vlastně nějakou nějak se spravilo. Ale pokud budu mít člověka, který se prostě normálně vozí, jak já, že jo. mám stovky kilometrů, nemám tisíce kilometrů za rok. A vědu si prostě pro radost, tak si nemyslím, že bych jako potřeboval přes Vánoce přibírat. <laughs> A že by mi to něčem pomáhalo. <laughs> Ale na druhou stranu pořád je to hobby. Má to být pro radost. A proč si vlastně zkazit Vánoce, v úzovkách zkazit Vánoce tím, že bych se nějak omezoval. Na druhou stranu, proč se zkazit tím, že se budu přejídat. Jo, zkusit to prostě vzít úplně normálně, ale, ale e, neomezovat se v ničem. Základní pravidlo vlastně té nutrice je v tom, že nic není zakázané. Je to jenom o tom správném množství. Hm. Teď si asi neodpustím jednu otázku. Jsme přes jenom Češi. Co to pivko? Nic není zakázaný, <laughs> uh, zatím si řekl mluvil o jednom, že uh, je to nějaký náš jako řekněme národní neduch a myslím si, že se to mění trošku ne jako už všichni jako úplně k němu tomu tíhnou na druhou stranu. Proč ne? když přijedu domů, to někde na silnici, tak a nebo sebe a ostatní, tak uh, proč ne? Ano, protáhnu si regeneraci. Ano, je to, dejme tomu nějakým způsobem, to zatěžuje a, teda, a teda. Ale když se to nepřehání a je to v rozumném množství, to si každý přeloží sám, hmm. tak uh, si nemyslím, že by to bylo kontraproduktivní úplně. Hmm. Už jsi tady o tom trošičku mluvil. Zase žijeme v této době, která je ovládaná hodně sociálními médii, kde máme spoustu influencerů, podobně, cyklistických influencerů. Dá se od nich buď nějak inspirovat, anebo je to spíš pro tebe na škodu? Zase spousta z nich jede nějakou alternativní stravu, nebo celý rok jsou prostě hubený a přece jenom ten tlak vyvíjí. Uh já si spíš myslím, že je zapotřebí je vnímat, dejme tomu i zkusit navnímat ty trendy, které se ubírají, ale na druhou stranu vlastně zvážit si to, co by mi to mohlo jako mě vlastně přinést a jestli, jsem, jestli, to je kladný, anebo jestli to je spíš mi ne, neuškodí. Že? A za, přesně tak si uvědomit vlastně vytrhovat jednu fotku nebo protože má nějaký nebo nějaký cokoliv vlastně, z toho kontextu jako celého, protože jsme zpátky u toho, že prostě já vidím část jednoho, jednoho jediného tréninku, ať už je k tomu napsaný cokoliv, tak uh, asi s ním hrozně nedůvěřivě, ne? <laughs> ale možná <laughs> trošku zkušenosti je to prostě o tom s nějakým zdravým selským rozumem, jako určitě mm. tomu jako nepodléhat, podívat se na to a, a mít to kritické myšlení. No. Mm. Mít to kritické myšlení a ne, nesnažit, se, nesnažit se někoho kopírovat. Kdyby všichni trénovali jako jsem byl, tak stejně nebudou nikdy tak rychlí jako jsem byl. Jasný. Přesto na sociálních sítích, nebo i teďka prostě v médiích se dá spoustu dozvědět, včetně třeba i stravy profíků. Můžu se od nich nějak inspirovat nebo nechat si poradit? Určitě, protože cyklistika je v tomhle relativně na, i na tom jakoby světě v toho, tý, tý, sportovní vědy, tak je poměrně jako na výsluní, protože se v ní právě jakoby otevřeli trochu oči, a přes ta, ta doba, kdy se to vůbec neřešilo, a prostě dej si pastu na zdar, tak uh, už je dávno pryč. A začal se o tom hodně přemýšlet. A u těch profíků počítaj, Ho hodně počítaj. A vlastně, dobře, zase ty vědci, co se kolem toho motaj, tak to zase jako přitahuje hodně za vlasy, a když víš tu realitu, tak to je zase trošku jinak. Ale není to nějakým nějakém počítání, ale ta inspirace se tam určitě nejde, protože najednou ty talíře těch sportovců začínají být plnější a plnější, protože si začalo uvědomovat, že prostě pokud tam tomu motoru to palivo sypat nebudu, tak nepojedu. A oni ten výdej mají extrémní. Takže inspirovat, ale ne zase kopírovat. Hmm. Pojďme závěrem tři rady, který by si dal hobíkům, co se týče výživy. Ať už na kole, nebo mimo. Uh, první je určitě začněte jíst. Protože to tělo se vám vlastně jenom, jenom odvědčí. Začněte jíst pravidelně. A na, zaměřte se, ta druhá by byla zaměřit se spíš na cukry, na sacharidy. během toho výkonu. A určitě nepřijet domů a vlastně zase nezačít hladovět tím, že vlastně se začnu věnovat jiným věcem. Pod záminkou neměl jsem, teda pod výmluvou, neměl jsem čas. Jo. Ten, to jídlo, ať už to bude třeba dejme tomu v tu chvíli nějaký shake, asi nezabere takového času. A užívejte si to. Netlačte do toho, do, do všeho se jako tolik extrémně a vždycky je dobrý že si vzpomenout na to, že to má být pro zábavu a pro zdraví. A není to, není to o tom, že se někde z na smrt. Myslím, že to je krásný závěr. to díky moc a Taky? určitě se tady uvidíme. <hý> díky, těšilo mě.